se budu pozvedávat, protože já potřebuju toho míra na konec, dole. Takže tady byl někde v Brudiren, když si mohl nakreslit zásky. On byl tady na vrchu, to nezal asi tak? Jo. A já ho můžu hledat. Ty ho vždycky hledáš. Potom si krámy patí už dá zařezovat, když je jeden dom, který trakí, ne? Jo. Krámy se potom zařezovat. Ne. Oni se vlastně nevím, jestli tam nedávám nějaký kratší delště, to je jedno, ne? Jestli ty krámy jsou všichni přesně stejné nebo ne. Délkově. Dobře, já jsem si mě prdele, jestli bude přesně. Ještě máme to tam do hůře, jak dobře, jasně. Já si musím udělat ještě zářez na vrchu, já si musím trochu posunout. Já si musím zářez ještě na druhé straně. A asi tady mě vrusí, tak to jde. Když tak si zlato ten malý žebřík, No, to je to, co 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 je to,